Ahoj, jmenuji se Marek Janda, tady v Synergy dělám osobního trenéra. Sportu se věnuju víceméně celý život. Většinu času jsem hrál basketbal, studoval jsem fakultu tělesné výchovy a sportu. A v práci s lidmi se zaměřujeme hlavně na kombinaci posilovacích a korekčních cvičení spolu se změnou stravovacích návyků tak, aby byli zdraví, aby se cítili dobře a plní energie. Takže jestli chcete taky začít něco dělat, přijďte za náma do Synergy.